Tak se podíváme na War Council. War Council a... Tady klečí holka. Tak, něco nám prostřednictvím Aemona zase pověděl, Aemon, nebo prostřednictvím Rohany. Každopádně ji nechal být a my se podíváme, co tady máme. A máme DTčko, Blood Hunter, co pak dělá Blood Hunter? Může deaktivovat věže. Tady není psaný přesně na jak dlouho. Na 10 sekund. To není vůbec špatný. Se mi velmi líbí, ale já zůstanu u toho Shadow Fury. Fénixe máme pouze dva. Sentry Noob taky dva. Annihilátory taky dva. A Stalkery už máme adepty. Mrkneme na to. Jo, to jsou tady ty. No, dobrý. To už vím. Tak jo, Solar Core. Matriarch, the Keystone has begun absorbing void energies at an unprecedented rate. Then this Tal'Darim speaks the truth. Void energies flood from the temple. With each passing moment, the threat grows. I do not trust him, but all data points to the scenario he describes. A gateway to the void has been opened. Is there any way to pinpoint Artanis? No. The energies are making us virtually blind. We must put our faith in this Tal'Darim. It pains me to do so. Tak jo, podíváme se ještě na upgradey. 35 bodů. Máme tady Shield Recharge, neboli obnova shieldu. A já jsem chtěl to těžení na plyn, to se mi moc líbilo. Hehehe, co tady máme dál? Tak, dáme Shield Recharge a jdem na to. Jdem na to. Jdem na to. Bridge? Ne, s tebou jsem kecat nechtěl, kamaráde. Tak, jdeme na mapku. Na mapku, kde získáme High Templáře jako novou jednotku. Už moc jednotek získat moc pomaličku ke konci. A zjistili jsme, že tam, kde byli Xel'Naga, nebo hledali jsme Xel'Nagu a měli jsme jí za stvořitelama, a bohužel ty už byli vyvražděný Aemonem, takže asi takhle, zjednodušeně a krátce, no a musíme pokračovat dál. Tak, na tomhle obrázku vidíme, nevím, jestli tenhle obrázek upozorňuje na to, kde jsme byli v předešlé misi. V podstatě mi to tak přijde, nebo to tak vypadá, ale to je někde jinde. Jinak Dark Templáři ty sílají blesky, to určitě znáte. Velmi dobrá jednotka a potom se dokáže změnit na Archona.
DTčko, pokud jste se dívali na prolog, tak byl v třetím díle prologu DTčko. Teda, High Templář, ne DTčko. High Templář. Jdem na to. This path leads your forces to Artanis. I have done as I promised, Dark Templar. Now go tell your hierarch. I am waiting for him. Matriarch, our High Templar have volunteered to aid you. The loss of the Kala was not easily borne, but we are ready to serve once again. Templar, I thank you for your bravery in this dire time. We will recover our hierarch. Jdem na to. Báze tady bude, možná, zatím, ale určitě ne. My se musíme naučit, takže ze zhora jim tam pošoubneme stormy. Tak, pošleme svý zíloty dopředu. Kdyby mi náhodou tady zílot umřel, tak mám reconstruction, takže ho získám znovu toho zílota, takže žádný problém. Tak. Tady jsem mu teď začal načítat shieldy, trošku pomalejc, než jsme zvyklí, ale to nevadí. Jdem dál. Tak, teď se štíty budou hodit. Neb mi tady asi zdechne. Tak jo, zbavili jsme se jich rychle, feedback. Co znamená ten feedback? Feedback jim sebere energii a pokud jim to sebere energii, tak podle toho, kolik mají energie, za každý bod energie, který jim to sebere, tak jim to sebere i život. Takže feedback je hodně krutá věc. Pokud ji používáte, je to chytrý. Máme tady Artanise a Kerriganovou. Jsme tady. Vorazum, your forces have arrived just in time. Amon has opened a portal to the void. It must be shut down before it tears us apart. Agreed. My swarm and I will bear the brunt of Amon's power and buy you time. But it's up to you to seal that portal. The gateway draws power from these void crystals. We will need to destroy them if we are to seal the gate. Tak musíme to zničit, aby se zapečetili bránu. Máme tu protoskou basy. Super, a kde máme já svoje jednotky? A tady jsou. Protože budu útočit tady dolem, tady horem. Máme zničit 4 tady ty energické sráče. Máme tady k dispozici Kerriganovou a Swarm must survive, takže mu musíme trošku. Jo, jo, já to musím stihnout dřív, než ho rozsekají. Tahle mapa mi něco říká, ale neříká mi toho dostatečně. Ne, každopádně tady mi to těží a nepotřebuju tam vůbec dělat workery, což je úplně vynikající, jo, jsem chtěl! Jdem! Šup tam! Podívejte se, můj zílo, když chcípne, tak můžu jít dál. Ale ještě není třeba přetvořit se. Zatím pomrkneme, jak to tam vypadá, no tady už to vypadá nebezpečnějíc. Tady by to možná chtělo nějaký help nahoře. No každopádně brzo budu potřebovat pomoc i help já. Budu si tady muset udělat nějaký tower. Co je tady to? Mass Recall. Instantly teleports all friendly units to into target area in the Nexus. Kerriganová je hrdinka, je tady dobrý. Já jim tam můžu na pomoc poslat i nějakého toho Fénixe, ale nejdřív rozjedeme Echo. Hierarch, I am detecting several energy sources hidden across the temple. They appear to be Zelmaga vessels, ancient power sources. If we can locate them, I should be able to use their energy to free up additional solarite from the spear of a Doom's core.
Nepovídej. Tak, uděláme tady určitě takhle barb. Uděláme tady helpa. Kdyby náhodou, tak se můžeme posílat jednotky. Když jsem to udržel, tak mi to dalo nějaký jednotky. Každopádně, tady je ještě třetí plyn. A ten bych zapomněl. To už je pylon pod útokem, což je. Odkaď. Aha! Pokud se oni rozšířej, tak to ubíráme mým jednotkám. To je pěkně na hovno, to vám teda povím. Já nemůžu kanon tovry, aha, tak to jsem zjistil pozdě. Každopádně jdeme na to s ve velkým. Trošku rozšíříme svoji... Hezky se to rozrůstá, což není úplně dobrý. Tak začneme dělat ziloty. Okamžitě upgrade. Fénixe. Samozřejmě budeme potřebovat více minerálů. A už jdou tudy, to jsem nechtěl. Ne! Mí DTčko jedno chcíplo. Ještě, že se znova obnovějí. No, každopádně. Nemusíme se bát, uděláme si tady pár kanontovrů. A jdeme se podívat nahoru. Aj, protosové. Jo, je dobrý čas udělat útok. To je všechno hezký, ale já nemám čím útočit. Budeme si muset udělat gatewayky, kamaráde. Tak bych to já viděl. Jo, kolose, aha. Tak tohle nebude dobrý útok. Bak. Jdem zpátky. My budeme útočit asi tudy. Tady to vypadalo líp. Počkáme si, až půjde trošku lepší útok. Už se to rozšířilo docela daleko. Jsme docela blízko. Jo, ještě nemám budovu na stalkery, no tak to je trošku problém. A uděláme si jeden tower tady. A ještě tady nějaký ty kanon. Plynu mám teda jako nehorázně moc. No jdeme tady s těma zerglingama, uvidíme. Utíkejte, dementi!
Okamžitě zničit. Musíme ho zničit a musíme zničit i tady tu budovu konečně rychle. Jinak to bude v prdeli. Jeden bychom měli. Jsem myslel, že to bude těžší, ale nakonec to nevypadá tak hrozně. Jdeme upgradey. No jo, nemám minerály, to mi je úplně jasný. To je všechno hezký, ale už je to docela blízko. Teď budu muset jít dolů. Tak, budeme muset udělat sentriny. A templáře. Máme hodně plynu. To je všechno krásný. Ale budu potřebovat daleko víc gatewayek. Jdu se připojit s Kerrigenovou. Každopádně bych to tady neměl podceňovat. Artanis, hurry up and disable those void crystals. My hive cluster is taking a beating. Okamžitě musíme zničit kolose. Pomoci notky hezky. Jo, o tom všechno vím. Pěkně se to hezky přibližuje, není to příjemný vůbec. Musím připojit samozřejmě za Kerrigenovou. Nexus? Kamžitě zničte dryje. Tak, trošku je pořešíme. Trošku Kerrigenovi pomůžem. Ne, teď jsem si postormoval trošku svý. Tak, tohle je trošku v prdeli. Tak to jsme nezvládli. Ten útok nahoře. Zajímalo by mě, kolik mi dá ještě času. Tak, spojíme archony okamžitě. Mám tady hodně plynu, ale málo minerálů. Ale tady by to nahoře mohli rozsekat i beze mě. Tak, tohle můžeme už použít sem. Aby se mi rychleji dělali upgradey. A jdem nahoru. I'm sending my army your way, Artanis. They'll help clear a path to the crystals. Dem, Kerrigenová. To zvládnem.
defenders. Our warriors can destroy it whenever you are ready. S Karigenovou se to dobře řeže. Destroy the final crystal and do so with haste. Hybrid inbound on our nexus point. Warriors, intercept them. The second Zelnaga power source has been secured. I only detect one energy signal left. Damn, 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 damn. Zvedněte siege! Neboj! No tak tohle bude horší. Archoni, honem! Jdeme nahoru. A trošku CG. Děláme trošku pomoc. A vlídneme na tom velkým. Jako siege, jo. Ty vole, dělají ho něco opravuje. Okamžitě, okamžitě zničit. Už za chvíli to tady začne ubližovat a to nebude dobrý. Tak pojďte mi obnovovací zíloti. Nahoru. Zabijem tohle posledního silného blázna a bude to OK. A je to naše, vítězství je naše. Brána se zavírá, nemá energii. To se nám povedlo. Harbinger of Oblivion. Tak tohle byla tahle ta mapa. Získali jsme pár achievementů a my se uvidíme v další misi. Mějte se, zdar!